8% sedm nejdůležitějších použití slova kurva v dějinách lidstva. No fakt, no. A teďka to vezmeme od toho nejstaršího dochovaného momenta, jo, a půjdeme potom postupně do současnosti. Takže úplně nejstarším dochovaným momentem je jednička. A co kurva mám s tím šutrem robit? No, homo habilis. 1,7 milionů před naším letopočtem. Ti říkám, to slovo je starší než synek nahoře, jo? No. Pojďme na dvojku, jo? Kdy už kurva konečně přestane pršet? Noé. Před Kristem. Pojďme na trojku, poskočíme kusek jako víc, jo? Kurva, to je ale vedro. Johan Kazarek. A ta asi kurvovala hodně. 14-13, no ale bohužel to nenapadlo dobře, že to známe všetci. Pojďme na čtyřku, to myslím, že všetci chlapi by mi mohli teďka jako na mě zařvat, kdo to má na svědomí. A stejně se kurva točí. Ano, přesně tak, Galileo Galilei, 1633, jo? Pojďme teďka, poskočíme hodně, pár 100 roku dopředu. Pětka, zase patek, kurva toto letí. Robinson Crusoe. Ty bohužel se jaksi nedochoval ten přesný rok, jo, tam se to moc neví, že jo. Pojďme na šestku a to je hláška už z 20. století, jo. Tak to má, to znělo asi prý tak. Pojď, Moniko. Kurva, to se nikdo nedozví. Bill Clinton, přesně tak. 1997, jako tam Monika pod stolem něco hledala, že? No, pojďme na sedmičku a teď skočíme kurde do 21. století a to je vlastně dva roky stará hláška, to je čerstvé. A to má na svědomí legendární Chuck Norris. No zajímavý s ním. Nevadí, no. A Chuck Norris vyslovil tuto větu, jo. A kurva, Sablíková jede. Takže bez nepůjde.